příště můžu dát do... Jo, vidíš, tato, v novinách jsme měli ještě plus příjem, že jo? No. Jak jsme na tom tady? Brambory zase jsou úplně v loji. Ty kráso. S těma bramborama je to docela problém, ale... Jsme na nule. Klobásky. Tady... No, vlastně můžeme exportovat klobásky, to zase jako jo. Jen je to takový malý problém v tom, že já budu potřebovat pak další dvě místa, že jo, na tu, na papriky a na maso. A to mám teďka přesně ty dvě volné místa, takže spíš mej, jak je na tom. Co tady klobásky? Tady by to mělo být taky úplně... Jo, to jsou oné s pirátama. Dobře, v pohodě. Možná jedny jatka ještě. Kolik potřebujeme? 50 lidí na jatka, tak upgradeujeme nějaký tyhle sty. Počkej, úkol? Ok, beru. Jasně, co chceš? Vlky? Look at while animals run the streets properly near farmer's residence. Ok, takže jenom... Jo, tady je jeden vlk. Kolik jich mám najít? A to je všechno. Aha. Equipped in trade union provide productivity... Co? Minus 15? What the hell? To byly brambory, ne? Ha? Jestli to chápu dobře, tak když to dám do té obchodní unie, tak budu moct pěstovat brambory i tam, kde... Nemůžu? V rámci vědy. No, to taky čtu takhle. Ano, chápeš to správně, dobře. Ale že se to tady nikde neukázalo, jakoby. Ale to můžu udělat asi jenom v tom rozsahu, co? Ok, to je zajímavé, to znamená, bychom mohli dovážet odsaď i ty i brambory. Dobrý, to je jedno, to teďka řešit nebudeme. Budeme řešit to, že potřebujeme 50 dělníků. 50 dělníků máme, potřebujeme novýho řezníka. Řezníka máme a potřebujeme vy... Jak jsme tam to museli s tím, s těma bramborama? S klobásama? Minus jedna, ok, shit. Takže zmej, vmej, nalož... Já nevím, jestli bude stačit... 10. Zkusíme, uvidíme, vyložit. Tak, to takhle fungují krásně kolonie. Takhle krásně fungují kolonie. Většinu vyvážíte. Minus 115. To je v klidu. Tak, nakládáme chmel. A chmel, ty kráso, chmel už musíme mít strašně málo, ne? Teď mi ho... Máme mrtě chmel. Luj, zastavíme, pojďme zastavit tohle. Zastav. Ne, počkej, ne, oni byli zastavený. Zastav. A mídlárna zastav. Nepotřebuji, aby toho jelo tolik. Tak. Výborně. Tím se nám navýší trošku i produkce, nebo chov čuníků. A tady máme jenom dva řezníky, no. Ale my to budeme dovážet. Měli jste dneska ve škole nazdar Azraeli vymýšlet básničku o Velikonocích? Hody, doprovody, dejte věc.
Ne? A to je copyrightovaný? OK. Hydra. Hail Hydra! tak nic. Máme cihly, máme plno cihel. Kolik máme vůbec zbraní, že furt dělám lodě a furt máme zbraně? 29, to uklesá produkce. Kolik to stojí? 15. Proč to nemůžu odemknout? Protože potřebujeme 350 artisanů. Boj. OK, kde seš? Fleet ready. Tak. Jedeme, vyrážíme. Tady chováme teda tohle sto. Počkej, já dělám zase miliardu věcí najednou, to je hrozný. Heleme se, už tady máme. Tak to je paráda. Takže to jdeme rozjet. Potřebujeme artisany. Tady tam bylo 75, že? Tak, to je akorát. Kde to rozjedeme? What? Dobrý. To je úkolová ta. To bude jednoduchý. Plnou plachtou vpřed. Počkej, připravím gulášovnu. Tak. Velká gulášovna bude zde. Bude maso na guláš. Tak. Možná budeme potřebovat dvě, co? Asi. Asi určitě budeme potřebovat dvě, na to nemáme ale artisany. Takže budeme muset upgradeovat zase nějaký lidičky. Jenže teďka upgrade nás mimochodem stojí 6 prken. Ono to... Dost často si to neuvědomíte, já jsem si to třeba v betě, jak jsem hrál tu betu, tak jsem si to úplně jako neuvědomil. Ale pak jsem koukal, protože mi došly suroviny. 6 prken, 2 cihly a 2 ocelové traverzy na upgrade jednoho. Jo. Tohle nás bude stát 30 prken, 10. Jsme město, yes! Jsme město a odemkli jsme další věci, jako je zoo a výrobna rumu. A parky nový, budeme se kochat a esplanadej, nebo či co, takže tak. Už jsme zase lehce v plusu. Hele, zatím to zastavte, hoši. Zatím to zastavte, protože ještě potřebuju... Tak, ať to je jiný, já to furt stavím stejně, ty budovy. Ještě potřebuju tu obchodní cestu. Takže, odsaď, nalož. Špatný město. Odsaď, nalož. Papriky. Ale, bacha na to. 10. Počkej, uděláme tohle 100. Tak, první událost. Hele, to pokračuje, to je úplně stejně jako to bylo to. Týpetě, jak jsme to dělali. Prvé jakože nějaká, možná to bude stejný, já myslím, že to je náhodně generovaný, ono to je stejný. Prvé nějaký prostě tady se píše, co se děje, že jsme narazili nějakou, mimochodem největší blbost, která tady je, je to asi kvůli multiplayeru, ale v singleplayeru to mohli změnit, ta hra není zapauzovaná v tenhle moment. Jako logicky by měla být zapauzovaná. A nejde zapauzovat, takže proč? Čelíme nějaký hoře bez mapy a prostě můžeme, máme teďka dvě možnosti. Máme dvě možnosti, buď to použít si suroviny, traverzy, který máme sebou, anebo se tomu vyhnout, ale tohle co nám sníží asi morálku, co? Tady máme šance 10% či co? OK. Guy would have been yours... Jo, mi vyskakují questy, teď na mě budou útočit prostě a já to musím rychle odklikat, protože prostě jinak o to přijdu. A jasně, okej.
Dobrá. No, a teď mi to zmizelo, no. OK. Dobrý. Dáme jim extra příděly. Suck X. Stations. New orders? You have something for me. The consumer is professional. My v betě se mi stalo, že jsme měli nějaký quest, že jo, a pak už jsme se k němu nemohli dostat zpátky. Je to nestíhá. Co ryby? Ryby dobrý. Brambory, ajajaj, brambory, budeme se dovážet. Teďka ale tu obchodní cestu, že? Tu obchodní cestu jsme nedodělali, takže... Ale ta expedice, ono nám to bude takhle postupně vyskakovat. A postupně se budeme dostávat přes nějaký... překážky a různý nebezpečí, které nás číhají po cestě, a budeme muset využívat ty suroviny, nebo nám bude klesat taky morálka a tak dále, takže to je docela jako zajímavý, ale fakt mi štve neskutečně, že to není zapauzovaný. To si myslím, že blbost, mělo by to být zapauzovaný. Jo. Jsi připraven přednést báseň? Můžeš, přednášej. Musíš ale si stoupnout a pak můžeš přednášet. A před celou třídou. Postav se k tabuli a... To jsem nesnášel. To jsem tak neskutečně nesnášel. Mi přišlo, že se ty učitelky v tom vyžívaly. Hele. Missing fertility. No, počkej, tak to uděláme jinak, hele. Co kdybychom tady udělali teda? No tady ne asi. Kde to uděláme? To uděláme tady asi. Takový pruh. Dobře, tady tohle je nevyužitý. To znamená, když to vezmeme a dáme to sem, hele. A všude kolem dokola uděláme ty farmy. Určitě to bude udělat nějak efektivněji, než to udělám já, ale to mě asi úplně nezajímá. Uděláme to nějak, prostě aby to bylo. Nevím, jestli to musí být u cesty. Ale to nevadí. A to je jedno, tady uděláme takhle spojení. Zatím to uděláme takhle. Je škoda, že nevidíte ten okruh, jako. To je docela taky nevychytaný. Přijde, ale budiš. A teď to určitě nepůjde. Jo, hele, vás to... Ne, máme 72, OK. A tam nechci nechat místo pro cestu ještě. Dáme takhle. Bude se to pěstovat tady? Nebo záleží jenom na tomhle? Teď jestli tohle to bude jakoby součástí a bude to využívat. Asi záleží jenom na tomhle, fakt že jo? Takže to by šlo udělat efektivně, ale s tím se fakt nehodlám příliš trápit, řekněme. Já to můžu celý posunout vlastně. A ještě to můžeme úplně posunout až na kraj. Tak. A nahlas, ano, nahlas. Azrael, přišli svátky boží, chytili na...
What the fuck? Kreslíme krásné kraslice, nejde nám verš do palice, kraslice se... Máš moc slabý. Kraslice se nedaří. Ne, další expedice. Chlapi aspoň zapaří, pomláska se blíží, koledníci se už sjíždí. Na čem se sjíždí? To se přednášel o pedofilních kněžích. Tak, apostasy, to nevím vůbec, co je. Jsme někde v džungli asi, nebo či co. Pa, dobrý. Apostasy, to je... to je... Odpadlictví od víry, no. Odpadlictví od víry. Ano, buď to můžeme jako pozbudit, aby měli více víry, anebo přesvědčit ty odpadlíky, aby byly více, nebo ne, zealot je jakoby takový ten hodně věřící fanatický stoupenec, jasně. Fanaticky věřící. No, s fanatikama se nevyjednává, takže aby měli více víry. Okay. Můžeme se buď to vrátit domů, nebo pokračovat, což nám sebere 10 morálky, anebo jim dát rybičku a to nám sebere jenom 7 morálky. Což nám nesebralo minule. Nevím. Tak jo. Jenže tady to bude chtít co? Tady to bude chtít fuck. Sklad. O jedno více. O jedno více. Uznali to, tak proč ne? What the fuck? To nevím, jestli by, kdyby se třeba přednášel u jedleho na tom, co on má, katolický gimpl, nebo co to je? Jestli tam by ti to uznali, hele. Budeme za chvilku mít odemknutý artisany. Myslím, že už tady máme nějaký papriky a nějaký masíko. Ano. Což znamená? Jdeme vařit guláš. Já. Jdeme vařit guláš a... Pa. Tak jo, měj se hezky. Dík, páčete. Páčete. Jo. Jídlo máš? No, už to vezou. Paráda, už to vezou. Už se to veze, už se začne vařit gulášek. Čím utratíme nějaký ty cihly. Ježišmarja, u opery, nebo tady u divadla nemáme pořádnou cestu, to je do nebe volající. Je zajímavé, jak přibyl bug do plný hry, který v betě nebyl, nebo jsem si ho nevšiml v betě, myslím, že. Že když klikáte prostředním tlačítkem, tak to vydává ten zvuk, jako byste stavěli, ale nestaví to. Zvláštní. Tohle mě tady začíná trošku iritovat, tak vy se sem už, pánové, tak nějak jako nehodíte do téhle čtvrti, takže upgradeujte hezky. Tak a my tady máme nádherné divadýlko. A sem to bude chtít nádherné parky. Myslím, že by to chtělo fontánu, co? Nebo co tady ještě? Lavičky. Fontánu. A tady altán. S tím, že tady vysadíme
nějaké kytičky. A tady bychom mohli... No zatím to ještě nebudeme dělat. Tak, ono se to začne. Ono se nám to začne vybarvovat hezky. Papá Hermionu. Ono se nám to tady začne hezky vybarvovat, ale už jsme zase 700 v plusu, je krásný. A u kostela by to chtělo asi taky... pěknou cestu. What? Kde zase? Jsou čím dál tím drzejší ty piráti. Až jako do přístavu, ale to... to nevím, protože 30 útok to má. To nevím, co jako čekal, že se stane. Dobrá, co chov zde? Máme nadbytek? Nemáme nadbytek. Kolik toho máme? 9,5. No, to nevadí. Já myslím, že to bude v pohodě. Pak přidáme. Já myslím, že ty kolonie nebudu úplně jakoby naplno nějak rozšiřovat. Že my je necháme jenom v nějaký takový fázi, kterou potřebujeme na ty výrobny a tyhle ty věci. Jak jsme na tom tady s klobáskama? To není moje loď. Není moje. Já si jdu odskočit jenom, pardon, na chvilku. Plachty? Jo, my nemáme vlnu, skvěle. Takže začneme řešit vlnovou krizi za chvilku. Já vás přepnu tady do krásného prvního pohledu a takový chatrče tady naproti krásnému divadlu a jdu si odskočit a za chvilku jsem zpět. Jo, vypadá to pěkně. Ježišmarja, tady máme nějakou tmu, vy mi taky nic neřeknete. No. Už to je nějaká vysoká. Ne, myslím, že nějakou. Vysoký. Ty kravky tady. Já. Já. Co potřebujeme na odemknutí dalších nějakých milníků? Máme zoo, ale my nemáme zvířata a úplně teďka nevím, jak se ještě získávají. Co je tohle? Sugarcane plantation. Jo. A to je cukrová třína, prosím pěkně, kterou budeme dovážet z nového světa, protože nový svět má zase úplně jiný suroviny, nebo ne úplně jiný asi, ale nový suroviny. Takže až to tam objevíme, tak to bude něco. My bychom teoreticky mohli rozjet i ty šicí stroje, protože to není nějak náročný. Tohle všechno máme už a potřebujeme, všechno máme, takže potřebujeme jenom tu fabriku. Potřebujeme ale 150 artisanů, to je náročný docela. Takže pojďme vyupgradeovat nějaký tyhle ty obyč, asi baráčky. A... jo, už máme artisany, výborně. A rozjedeme to tady asi rovnou, anebo tady v průmyslové zóně. Mám já tady uhlí? Jeden důl na uhlí. Okej. Okay. Že bych zrušil tohle a začal těžit uhlí. Kde je uhlí? To je železo. Vápenec. Měď. Tady je uhlí. Okay. Dobrá. Trošku jim tam sebereme území, ale to nevadí. No necháme to tady takhle, necháme to tady u toho, ať je to pohromadě všechno. Tady budou pak další ještě věci, že jo, takže to se tady nestratí ten sklad vůbec. Nebo spíš to se tady ztratí. Jo, to je krásný. Tady produkujeme teda věci na gulášek. Máme tady strašně moc čuníků. Jak jsme na tom s čuníkama zde? Dobrý. Co mídlo? Mídlo úplně v klidu.
mídlo úplně v klidu, to stačí ta produkce bohatě. Pivo taky dobrý, ale začíná být bez zvýšená produkce. Vlna je strašně. Vlna je v háji. Vlna je těžce v háji a dřevo bude taky v háji. Mimochodem... Oh, pivní festival. Hej! Výborně. Mimochodem, dřeva je tady stále docela dost. Já nepotřebuji prkna, to je ten problém. Okay. To můžeme navýšit pořádně, pro boha. Co se s tím budeme tady pitvat? Nalož mi... A no, pořádně. Cože? Cože? What? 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 Jsem tady ani... What? Jsem to nemohl ani to upravit. To hell. Ekonomicky jsme se dotáhli. On se ona se pak zabrzdí, ta umělá inteligence. Ona má strašně rychlý nástup. Protože to hraje perfektně, že jo, tu hru. Ale pak se zabrzdí a my to doháníme, teda až na to ekonomicky v pohodě, no. Tahle ta easy, to je slabota, no. Questík? Oh, 20 tisíc, jasně. Počkej, ona chce sušenky, abychom... What? OK. Ale radši vezmu fregatu teda. King Cole pojede vyzvednout sušenky. Co je tohle? To je nepřítel a my se máme prodrat. Jo, takhle. To je zranda, to je krásný. Přišlo mi, že ty noviny naskočily ve chvíli, kdy si nás nechal kochat a sám si šel na věc. OK. A to je možný. Jo. Mně se líbí, jak ten Clipper absolutně jako nezájem, tady na nás, orel, na něj zautočej a čau, jedu. To je tak rychlá loď. Ty kdyby ses natočil o trošičku doleva, tak můžeš pálit, až teďka začne pálit. Kolik oni mají útok? 28. A výborně. A nějaký trosky tam z nich. A bychom to mohli vyzvednout asi co. Kde to vypadlo? Zde. Hele, můžu já takhle. Klik. A shift klik. Ne, to nefunguje. To je zajímavý, že na tohle to nefunguje, ale na ty questové předměty to funguje. Shift click. No tak to je taky bug. Nechci kafe, už jsem měl kafe, díky. Jak jsme na tom s gulášekem? Ele, gulášek. Tak a teď potřebujeme konzervárnu mimochodem. To je poslední věc, kterou do toho řetězce potřebujeme. Konzervárnu, na to potřebujeme 75 řemeslníků. Nirasa 1957, vítej a děkuji ti za follow. Jak se daří? Uděláme to tady, tu konzervárnu hnedka vedle. Chom mohli, co? Proč ne? My jsme mohli udělat tady spíš, aby byla blíž těm skladům. Kolik máme cihel? Cihel máme přesně tolik, kolik potřebujeme. Tak. Znáš nějakou básničku? Pokud ano, tak prosím zarecituj. Král Karel s Vyškem z Velhartice, nevím. To byla šílená král, jak se to jmenovalo, král,
Karel s Buškem z Vilhartic, myslím, že jo. Král Karel s Buškem, to jsme se učili na základce. Z Vilhartic. Jo. Romance o Karlu IV. Ty král. To má 10 slok, myslím, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A jedna je teda brutálně dlouhá, takže jsem jako v podstatě 8. A to jsem se na základce, to jsme se měli naučit na spaměť celý. A pak recitovat. A já jsem v tu dobu, jsme jeli na Moravu za babičkou. A samozřejmě jsem se na to vyflák, na básničku. A v neděli večer jsme se vraceli. V neděli večer jsme se vraceli domů. Počkat. A potřebuju vlnu. Víte co? Tady ty škunery sedějí a nic nedělají. Vytvoříme další obchodní cestu semhle, protože na ten klipr se to nevleze. A tady máme víc než dost vlny, co? Jop. Co kdybychom tu vlnu naložili a poslali tam? To by šlo, co? No a my jsme teda jeli pak odpoledne ve 3 hodiny nějak vlakem zpátky do Prahy. A já jsem básničku neuměl, že jo. Takže panika samozřejmě. A budu se ji učit, jak se jmenuje ta loď? Že se ji budu učit ve vlaku. Muscle cracker. Louskáček těch mušlí. Což samozřejmě za 3 hodiny jako se úplně takovou básničku nenaučíte. Nebo já aspoň určitě ne. A takže jsem se snažil. No pak jsme dojeli do Žďáru nad Sázavou. Ono to bylo nějak v zimě. No a byl strašná nějaká vánice či co. A popadaly stromy na trati. No jak se říká, long story short. Ten vlak měl zpoždění 10 hodin. 10 hodin. My jsme ve 3 jsme vyjížděli. Cesta trvá 3 hodiny. My jsme dorazili před 4 ráno. Jenom připomínám, to bylo v době, kdy neexistovaly mobily ještě. Takže člověk neměl jako jak dát vědět, jak zavolat. Já jsem byl s mámou, táta byl v Praze, ten nás čekal na nádraží, ten nás čekal, jak to mělo dojet, pak tam bylo zpoždění, že jo, nějaký, tak pak, a asi 10krát. Jo. Takže já jsem se za těch 10 hodin tu básničku naučil. Za těch 10 hodin jsem se tu básničku naučil a dostal jsem 2, myslím, že nakonec. Ale jo, 10 hodin ve vlaku to bylo asi nejdýl, co jsem strávil. Z toho teda 9 hodin jsme strávili ve Žďáru nad Sázavou. Brambory jsou na pokraji. Sotva stíháme poptávku. Myslím, že přestanu. What? Oh, shit. Wow. Tak to bude masakr. Ale ještě, hele jo, jak to nestavíme úplně na kraji, co to nejvíc jde, tak tady máme jednu stanici, tady druhou. A jedou jeden druhý vůz. Jedna Máňa, druhá Máňa. Takže to byla nejdelší básnička, kterou jsem se učil naspaměť a nejdelší čas strávený ve vlaku. Lidi pozorujou. Jo, mimochodem, bychom se mohli. Hoši, tady to hoste, tady to pěkně fajruje, pojď to uvasit. Tam sedí za... ještě, že nám nehoří kostel. Nebo katedrála. Jak ty lidi koukají, ale fakt to je hustý. Oni opravdu na to čučej. Ale hoří mi barák. A jako mají i emoce.
Máme otevřený okno. A akorát textury jsou trošku takový, že vidět skrz. Ale to bych chtěl už asi moc. Co je tohle? Fine flour. Hladká mouka? Dobrá, jsme se zase kochali. Chvilku. Jo, už jsme dojeli. Počkej. Možná to vychytáme. Yes. Oni jsou tady dvě ty lodě. Jsme propluli a hnedka po větru plujeme dále. Game saved. Tady snadno dobudeme třeba další ovčí farmu. Co se děje? Máme plno čuníků. Máš plno čuníků? Můžeme prodávat čuníky. Prodávejte čuníky. Prodávejte asi i obilí. Ty krásu, 109 brambor. Jo, vidíte to? Takže ta loď ještě může nabrat kromě vlny brambory. A ber brambory. Tak. Výborně. Kolik já mám artisanů, můžu už ty nový lodě? Můžeme velkou. Říkáš, že se jmenuje Battleship, se jmenuje Ship of the Line. Kolik to stojí plachet? 30, že jo? 30. 30 děl, 30 plachet, 60 prken. Auč. Tohle potřebuji upgradeovat, aby se nám zvedly sklady. 3300 peněz mi dala. Jo, my jsme docela... What was I thinking? Sinking. Mě vždycky bavilo v hodinách angličtiny, že někteří spolužáci vyslovovali jako to the thinking, tak říkali sinking. I sink. Říkám, co? Tam se potápíš? Tak bylo strašně vtipný. A 20 tisíc. Ani to nenapsalo nic. Okay. Co chcete? Jasně. Fine and call the little revolutionists. Jo, teď to byl. Má nějaký zpoždění. Já vám pomůžu. Máme The Boys. Jo. Modrý tričko rozdává letáky ve škole. To bude asi tady, ne? Parchant malej. Oni jsou furt stejně, by mě zajímalo. Nejsou, protože minule byl tady. Ale taky to nemusí být tahle škola, protože máme víc škol. Ještě máme jednu. Tady je. Jsme to dostali. To se zase nestínu přečíst, takže se radši rovnou podívám do skladu. Affects all brick factories and concrete factory. Productivity plus 40. What? Produktivita plus 40 a potřebná pracovní síla minus 25. No ne. Kde máme ty? Tady máme. Dej to sem. To můžeme dát takhle. Co? Asi jo, můžeme přes... What? Jsem to zrušil? Jo. To můžeme když tak... Administrátor? What the hell? Influence? You gained an influence bonus.
už to chápu. A competitor's island is under siege. What? Sursi de Kurk už to chápu, vy musíte postavit. A oni útočí na piráty. Někdo. Ne, ne, neútočí. To bylo. Už doútočili. My jsme v open betě jsme porazili tu pirátskou. Tu. Já už to chápu konečně. My musíme postavit určitý počet tady. Trade ships. Every category grants a limited amount of free uses before you have to start investing influence. Oh no. OK, co? Warships. Huh. Takže mi to pak bude stát influence? Oil tanker? Oh wow, ok, dobrý. Jsem něco chtěl a teď už zase nevím co. Produkujeme ten... konzervárna, išicí stroje produkujeme, krása, krása, krása. A potřebujeme rum. A vy jste všichni vychlastali, my jsme měli, že od pirátů nějakej. Já oni už vychlastali, tady jsem chtěl dát tohle, ale nechodem tohle, tak výborně, cool, to bude produkce. Wow, jak zvedá se ta produktivita. Makejte, makejte, je vás o polovinu míň, ale budete pracovat víc. Lancaster, nazdar, vítej, konečně podle doby jsem stihl live, nejen záznam, Tak vítej.